Zavítali jsme do sousedních Veltrus, kde právě dnes probíhá vernisáž výstavy známého kralupského malíře Ladislava Kuntoše. Ladislav Kuntoš začínal jako fotograf, ale později se věnoval výhradně malířské a grafické tvorbě. Býval také nadaným muzikantem a miloval krasobruslení. Současná výstava zachycuje jeho dílo z posledních let a velká část obrazu je zaměřena na Kralupsko, především po Vltaví, od Kocandy po Nelahozeves. Jak na malíře Ladislava Kuntoše vzpomíná jeho dcera, jejíž rodina obrazy na výstavu poskytla? Byl kouzelný, strašně ráda a hrozně nám chyběl celou dobu. Když se sejdeme, tak si vyprávíme všechno, co pro nás udělal, on nás všude vodil. Takže když maloval venku, tak jsme s ním chodili s bratrem. Strašně nám chybí, vzpomínáme dost, ale jak? Hezky. Který obraz je vám nejbližší? Mně se nejvíc líbí ty, kde jsou krásně zachycený nebe, mraky, což opravdu asi i s tím, co on říkal, to nás nějak i učil, že to nebe se strašně mění jako život. Podívej se na to nebe, jak se mění, je jako život. Neboj se toho, tak to musí být, ale zkus to zaznamenat. To prý kladl na srdce synovi už i tatínek Ladislava Kuntoše a ten ho naštěstí poslechl. Na jeho obrazech je často vidět obloha v různých podobách. V nově otevřené výstavní síni Ladislava Čepeláka ve Veltrusích je tato výstava čítající více než 40 obrazů Ladislava Kuntoše nyní k vidění až do 4. dubna. A to v úterý a ve čtvrtek v odpoledních hodinách.